přípravy vrcholí. Já vás vítám na okrskou soutěži Jarovém dole. Děkuji, že jste se účastnili tak v hojném počtu. Hlavně vítám děti. Věřím, že to bude pěkný, počasí nám přeje. Takže dobré dopoledne. Po co jsem měl připravený na úvod, Jarda se dal vítěz plachet. Takže nebudu se tady opakovat. Samozřejmě jsem také já, že nám počasí přeje. Přeju vám spoustu sportovních úspěchů. V tomhletom krásném sportovním prostředí, který tady vybudovali Žanově dole a který dneska v podstatě pokříme. Tak já bych vás chtěl taky za obec Janův důl přivítat vaše nové manálu. Je to první hasičská soutěž, kterou tady děláme. Není to první akce, ale první hasičská soutěž. Ta hasičská náplň byla jedním z účelů, proč jsme to stavěli tady, takže jsem rád, že se to tady může uskutečnit. A ještě bych vám představil rozhodčí dnešní, a to tady mám na papírkách. Tak, rozhodčí disciplíny, vždycky vás poprosím o potles, což je pochopitelné. Tak, teď už můžeme. Rozhodčí disciplíny, Monika Beránková. Na platě bude Míša Ševčíková. Na terči Jirka Kneš. A startovat bude Martin Frank. Soutěž se nám nachýlila ke svému závěru, jsme před vyhlášením.
Jsem rád, že se nestal žádný újem. Máme! Že všichni dokončili požární útok. Na třetím místě se umístilo družstvo Roztání časem 47.71. Druhý místo obsadilo družstvo Osečný A časem 28.29. Lapoč ve škole opakoval asi. A na prvním místě se umístilo družstvo Osečné B, čas 28.02. Kategorii starších žáků na třetím místě se umístilo družstvo Roztání časem 38.40. Na druhém místě se umístilo družstvo Osečný čas 29.64. V prvním místě v kategorii starších žáků se umístila Zdislava časem 28.04. Jo! Nyní přestoupíme k vyhlášení výsledků družstev žen. Na třetím místě se umístilo družstvo Osečný časem 2 minuty 21.14. Na druhém místě se umístilo družstvo Roztání časem 56.69. Na prvním místě se umístilo družstvo Žen Dělova Dolů časem 28.32. A nyní přistoupíme k vyhlášení v kategorii mužů. Na čtvrtém místě se umístilo družstvo Zdruštová časem 1 minuta 5 vteřin 29. Na třetím místě skončilo družstvo Janova Dolů časem 29.89. Na druhém místě se umístilo družstvo Roztání časem 28.30.
prvním místě v kategorii mužů skončilo družstvo Osečné časem 25:50. Děkuji. Já bych chtěl ještě jednou poděkovat rozhodčím. Poprosím vás o potlesk pro rozhodčí. Chcem poděkovat za účast, za slušný a vzorný chování. A dnešní den ještě nekončí, teď skončila ta oficiální část. Tak kdo bude chtít, tak můžeme ty sranda útoky tady předvíst. Máme ale pohárů. Ať si to podělíme.